Ty jo, ta dáma je tak zajímavá. To jo. Hlavně takové dobré figurky, jako jsou tyhle. Ty jo, jenže proč mám dneska takovou smůlu? Ale ještě není vše ztraceno. Jupi, jupi, teď jsou všechny čokolády moje. Ty jsi podváděla. O, co se to děje? Wow, kde to jsme? Na multidu. Je čas na výzvu. Ty jo, taková spousta dobrot. Jo, tolik čokolády jsem ještě nikdy neviděla. Nemůžu se dočkat, až to všechno zotnu. Proč nezačít s koblíškem? To je dobrota. A teď se vrhnu čokoládu. Tak to je neskutečně dobrý. Dobrý, ale je toho málo. Je nejvyšší čas, abych ochutnala dort. Určitě bude ještě lepší. Tyjo, to je vrstev. Chutná báječně. Nikdy by mě nenapadlo, že mi obyčejný dort se spoustou žíkaček udělá takovou radost. Jo, každá měmka z tohle dortu je neskutečná. Ani se nedokážu představit, jak vynikající bude samotný dort. Je čas to zjistit. Je nejen vynikající, ale taky z něj můžu nafukovat skvělé bubliny. To je zábava. Je to dobré a zábavné. Jo, to je sranda. A já to mám prostě jen dobrý. Koukej, Jess. Teď udělám tu největší bublinu, jakou jsi kdy viděla. Wow. A co se stane, až ta bublina praskne? Ojoj. Čím větší bublina, tím víc bolí ten pád. Aspoň teď můžu ochutnat Susan dortík. Jen nic neříkejte. Wow. Pistol se žvěkami huba buba. To jsem ještě životě neviděla. Já mám taky pistoli. Je nečokoládová. Mám ní čokoládový sirup. Jen musím zjistit, jak se ovládá. O, mám to. Pozor, nejsi mít špinavá a lepkavá. Ty seš mi k ničemu. Všechno si to šoupnu do pusy. Paráda. Ty jo, pěkný. Je na čase, abych taky zkoušela. Kdy jsi říkal, že je spoušť? Wow. Tahle pistol dělá stejně kůl bubliny jako já. Ty jo, Jess, koukej. No tak podívej se. Nech toho jsou čokoládou. Vinu si taky se kamarádce. Oj, to je ale hnus. Suzy, za toho si budu muset pomstit. A moje pomsta bude velmi špinavá. To je jako vážně. Děláš si srandu? Teďka tě pozbím v bublině. Ach ne. Jak se odsud mám dostat? Nedostaneš. Omlouvám se, ale můžeš si to sama. Žvíkačka, jste vždycky vyhrána čokoládou. Souhlasíte se mnou? Miluji žvíkačky v tubičkách. No a já jsem takovou čokoládu ještě nikdy neviděla. Myslím, že má tubičce je opravdu dobrý čokoládový sirup. Je čas to zkontrolovat. Akorát, že nespěchá mi test do pusy. Asi bych mu měla pomoct. Dělej to bez mých tubiček. No tak dělej. Kdy se konečně dostaneš ven? Jo, hurá! Konečně to může ochutnat. A kde je všechny ten sirup? No a je to. Teď mám rozmataný po rukou a po stole. Nemám o něco ochutnat. Dobrá, budu muset slízat ty zbytky. To je prostě noční můra. Při pohledu na Jess jsem si uvědomila, že musím být opatrnější. Tak si určitě z tubiček budu moc vychutnat všechny žvíkačky. Wow! Ty jo, jsou opravdu dobrý. Mňamka.
Ale abych si mohla vychutnat všechno, musím tu tubičku rozseknout. Pak dostanu žíkačku z každého růžku. Prostě si to všechno vymáčknu do pusy. Vidíte, kolik tam toho je? A ještě tu mám ty tubičky. Sním to všechno do poslední kapičky. No, chcete vidět tu největší bublinu svého života? Tak se dívejte sem. Suzy vám teďka všechno ukáže. Na druhý pokus určitě vyjde. Suzy, necháš toho možná? Vypadá to docela nebezpečně. Oj, co mám teďka dělat? Jsem v té bublině uvězněná? Tyjo. Sama se dělá zbytečné problémy. To je vše, takové malé žvíkačky. Jasně, jsem moc roztomilé, protože padají jako melouny, ale stejně. Wow, Jess. Ty máš velkou čokoládu? To jo. Melonovou čokoládu jsem ještě jiný neuchutnala. Bude to asi šíleně dobrý. Jo, jo, je. A tohle už je nepříjemný. Ale za to je to strašně dobrý. Ale víš, já mám ještě hlad. Mám chuť na další. Suzy, nedáš mi chuť na své žvejky? To určitě. Zvládnu to s nimi sama. A jsou strašně dobrý. Mňam. A vymyslela jsem opravdu skvělý způsob, jak je všechny zlatout najednou. Raz. Dva. Tři. Oj. A zbytek si prostě šoupnu do pusy. Jess, sleduj. Budeš setkem té největší bubliny na světě. Jsi ready? Jen mi dej chvilku, hned to bude. O, ještě chvilku. Hned to bude. Oj. Ta žvejka je hrozně velká. Ale stejně teďka nafouknu. Jakmile dostanu ruku ze stolu. Neviděla jsem, že ty melony jsou tak lepkavé. No tak dělej, ještě trošku. No tak odlep se už. Kam bezeš ten stůl, hej? Stůj! Stůj! Ty, co pak to je asi ze plechovky? Asi v ní musí být něco moc dobrýho. A já vím, co je tohle za skleničky. To je moje oblíbená nutelka. Podívejte se, kolik jich je. A jak jsou barevné. Suzy, opravdu, co jsi tu dostala? Nevím. Ale hnedka to zjistím. Jsou tam asi nějaký malý bonbonky. Protože tam něco hrká. Nic nevidím. Musím to vysypat na stůl. Wow, podívejte se. To jsou mini žvíkačkové bonbonky. A jsou tak roztomilé. Všechno nasypu na jednu hromadu. To je fakt hezký. Tyjo, ty mají barvičky. A teď je ochutnám. Začnu s červeným. Chutnají báječně. Musím myslet, jak je zhodnočený najednou. A udělám to s pomocí tohle megabrčka. Tak, aspoň už teďka musím nafouknout obrovskou bublinu. I když, proč bych to měla dělat? Má bublinky se mi líbí víc. A mě napadl jiný nápad. Proč se do těch nutelek nenamočit prsty? Bude to parádní a moc dobrý. Mňam, mňam. A právě jsem dostala ještě lepší nápad. Proč se nevydobit vlastní čokoládu? Tomu stačí pouze tyhle injekce a nakreslit krásný tvar. Juhu! To je paráda, co? A teď ji zamrazím. Tadam! Čokoláda je hotová. A teď se na ní pošmáknu. A co je nejlepší, všechno jsem vyrobila vlastníma rukama. Jojo! Sledujte multidu. Pak vám rozhodně neuniknou žádné další výzvy. A do komentu nám napište, jestli byste si vybrali žvíkačku nebo čokoládu. Mějte se krásně, ahoj!